Modernizace a novostavba trati Praha-Veleslavín, Praha-letiště Václava Havla. Každý den projde letištěm Václava Havla průměrně 50 000 cestujících. V letní sezóně tato hodnota stoupá až na 70 000 odbavených osob denně. Většina z těchto cestujících se potřebuje přesunout z letiště do centra Prahy a naopak. Navíc stejnou dopravní trasu využívají i obyvatelé Kladna a okolí, kteří denně dojíždějí do hlavního města. Přetíženým komunikacím by mohla značně odlehčit železniční doprava. Pro zavedení intervalové dopravy s odpovídajícím počtem spojů ale nemá stávající jednokolejná železnice mezi Prahou a Kladnem dostatečnou kapacitu. Navíc je potřeba tuto trať propojit s letištěm Václava Havla. Současná podoba tratě má ale více nedostatků. V prezentovaném úseku se nachází několik železničních přejezdů, ve kterých se kříží důležité dopravní spojnice na území Veleslavína, Liboce a Ruzyně. Jediný podjezd se nachází v Libocké ulici. Ten má ale pro automobily výškové omezení. Obytná zástavba v okolí tratě není chráněna před hlukem z projíždějících vlaků. Původní oplocení tratě již dávno neplní svůj účel, takže přecházet koleje je možné kdekoliv. Zásadní modernizaci vyžadují také železniční stanice. V nich je přístup k jednotlivým kolejím možný pouze úrovňově, tedy s přímým vstupem do kolejiště. V neposlední řadě je celý traťový úsek bez trakčního vedení. Řešením stávajícího stavu v prezentovaném úseku je kompletní modernizace a zdvoukolejnění tratě, včetně výstavby odbočky k letišti Václava Havla. Celková délka modernizovaného úseku a novostavby je více než 10 kilometrů. Součástí stavby je modernizace stanice Praha-Veleslavín, zřízení nové zastávky Praha-Liboc, nové umístění stanice Praha-Ruzyně a výstavba nové zastávky Praha-Dlouhá Míle a nové stanice Praha-Letiště Václava Havla. Na začátku prezentovaného úseku bude zrušen železniční přejezd ve Veleslavínské ulici. Železnice bude pod touto ulicí vedena v tunelu. Hned za ním umístěná stanice Praha-Veleslavín bude mít nová boční nástupiště pod úrovní okolního terénu. Podchod pod tratí bude propojen s vestibulem stanice metra. Další nové nástupiště se bude nacházet u výpravní budovy. V prostoru zahrádkářských osad bude trať vedena v nové trase. Narovnání současných protisměrných oblouků umožní dosáhnout vyšší traťové rychlosti. Stávající přechod tratě v ulici U kolejí bude nahrazen bezpečnějším podchodem s bezbariérovým přístupem. V této lokalitě je trať vedena v těsné blízkosti obytné zástavby. Proto zde bude provoz odcloněn protihlukovými stěnami. Jejich konkrétní vzhled a zakomponování v území bude podrobně řešeno následnou architektonickou studií. Úpravou projde stávající podjezd v Libocké ulici. V okolí tratě bude zmíněná ulice rozšířena, aby umožňovala obousměrný průjezd vozidel pod novým železničním mostem. Díky tomu může být zrušen železniční přejezd v Litovické ulici. Úpravou projdou i křižovatky a komunikace v nejbližším okolí. Protože hustá zástavba Liboce je odkázána pouze na autobusovou či individuální dopravu, vznikne mezi ulicemi Brodecká a U Prioru nová zastávka Praha-Liboc. Pro lepší propojení s hromadnou dopravou dojde k posunutí autobusových zastávek blíž k nástupištím a k novému podchodu pod tratí. Architektonická podoba zastávky bude ještě přepracována tak, aby lépe navazovala na plánovanou zástavbu Nové Ruzyně. Za zastávkou Praha-Liboc bude trať vedena v upravené trase. Větší poloměry oblouků umožní vyšší traťovou rychlost. Přejezd v Drnovské ulici bude nahrazen mimoúrovňovým křížením.
Zároveň dojde k přesunutí železniční stanice Praha-Ruzyně. Její nové umístění bude podél ztracené ulice. Poloha stanice respektuje budoucí výstavbu v této lokalitě. Za touto stanicí se z modernizované tratě nakladno odpojí novostavba železnice na letiště. Nová dvoukolejná trať bude až do zastávky Praha Dlouhá Míle vedena pod úrovní terénu mezi zárubními zdmi či v hloubeném tunelu. Nová zastávka Praha Dlouhá Míle vytvoří pro Prahu 6 důležitý přestupní uzel. Součástí zastávky budou autobusový terminál a parkoviště s kapacitou přes 1000 míst. Za parkování vozidla a pokračování do centra Prahy vlakem či autobusem sníží dopravní zátěž na komunikacích Prahy 6. Za zastávkou Praha Dlouhá Míle bude nová trať vedena v zářezu souběžně se silnicí 1/7. Než trať vstoupí do areálu letištních budov, zanoří se do hloubeného tunelu. V něm bude pokračovat až do koncové stanice Praha letiště Václava Havla. Jedná se o hloubenou stanici, která bude umístěna pod Aviatickou ulicí. Západní vestibul bude umístěn poblíž terminálu 2. Východní vestibul bude směřovat k terminálu 1. Modernizace a novostavba trati Praha Veleslavín, Praha letiště Václava Havla zvýší traťovou kapacitu pro další rozvoj železniční dopravy. Přestupní uzel v zastávce Praha Dlouhá Míle vytvoří důležité propojení se silniční dopravou. Náhrada frekventovaných přejezdů podjezdy umožní bezpečné křížení silniční a železniční dopravy. Postupná modernizace jednotlivých úseků na trati Praha Kladno a novostavba tratě na letiště poskytne cestujícím rychlou, kvalitní, kapacitní a hlavně ekologickou alternativu k silniční dopravě. Zvýšení zájmu o cestování vlakem tak sebou přinese pokles automobilové dopravy na páteřních komunikacích mezi Kladnem, letištěm a Prahou.